V roce 2019 čeká Hnutí Duha spousta práce na našich kampaních. Budeme pokračovat v kampani Zachraňme lesy, protože bohužel české lesy budou i tento rok nejspíš plošně hynout a nezmění se to, dokud se nezmění zastaralá lesnická legislativa. Proto pro Hnutí Duha bude velkou prioritou změnit lesní zákon, tak aby pomáhal zdravějším lesům a přírodě blízkému hospodaření. Budeme také chtít, aby miliardy na lesnických dotacích neplynuly do zbytečných asfaltech a podobných projektů, ale aby opravdu pomáhali zdraví našich lesů. Změna klimatu pokračuje a rozvoj obnovitelných zdrojů v České republice neustále stagnuje. I nový plán, který představila ministryně průmyslu a obchodu, říká, že dál příliš nebudeme rozvíjet tento čistý domácí zdroj energie pro naše domácnosti i průmysl. My si myslíme, že je to špatně a že by Česká republika měla být ambicioznější, měla by si dát větší cíl pro obnovitelné zdroje. Budeme také prosazovat to, aby vznikl nový zákon, který bude přinášet rozumnou podporu pro obnovitelné zdroje, pro domácnosti, obce i pro průmysl. Tento rok se v České republice odehraje velmi důležitá debata o nových zákonech, které zajistí, aby suroviny neprotékaly z dolů rovnou na skládky. Hnutí Duha bude usilovat o to, aby lidé mohli produkovat méně odpadů. Budeme snažit lidem radit jak na to a budeme také usilovat, aby stát přijal potřebné změny, které zajistí menší produkci odpadu a menší plýtvání přírodními surovinami. Loni naši experti připravili propracovaný plán, jak vyčistit ovzduší od rakovinotvorných látek i prachu, které produkují domácí kotle a kamna, zejména na uhlí. Pomohli jsme také tomu, aby stát přestal dotovat nové uhelné kotle pro domácnosti. Tento rok chceme navázat a chceme, aby stát začal podporovat i chudé domácnosti, aby se mohli zbavit svojí závislosti na vytápění uhlím. Postavíme se také proti tomu, aby uhelné elektrárny dostávaly výjimky z limitů pro znečišťování ovzduší v České republice a budeme usilovat o to, aby těžební společnosti musely platit vyšší poplatky z vytěženého hnědého uhlí a stát mohl tyto peníze pak použít na pomoc regionům, také na vyčištění ovzduší a pomoci domácnostem. Také budeme dále chránit unikátní divokou přírodu v Národním parku Šumava a budeme usilovat o to, aby se používalo méně nebezpečných pesticidů, jako je třeba glyfosát. Bez podpory vás všech bychom to nemohli dokázat. Děkujeme, že s námi budete i v roce 2019.